Jaroslav Ondráček pochází z Drážďan. Maminka byla Němka a otec Čech, který se živil jako dámský krejčí v Rakousku a Švýcarsku, odkud musel za první světové války odejít a usadit se v Drážďanech, kde poznal Jaroslavovu matku. V roce 1933 se vzali. Už v roce 1935 jim jeden Němec řekl. Jestli vám můžu poradit, ten už asi tušil, kam ten Hitler kam to povede. On říkal, jestli vám můžu něco poradit a jestli si chcete ještě užít života, tak si kupte, co můžete, zaříďte se nebo tak, protože to všechno bude jinak. V roce 1939 se jim narodil syn Jaroslav, který byl jedináček. Jeho tři sourozenci zemřeli při porodu. On vážil 5,20 kg a byl nejtěžší dítě v drážďanské porodnici. Bohužel první roky jeho života si nesly ve znamení války. A to pro mě, dejme tomu jako pětiletý, šestiletý dítě, třikrát, čtyřikrát v noci do sklepa a zase nahoru a to. Já jsem v sedmi letech, když jsem sem přišel, slyšel sirenu, tak jsem se takhle klepal. Ještě ten podmíněný reflex tady ještě byl. V únoru 1945 zažil velký nálet na Drážďany. Všichni celého domu se schovali do sklepa. 60 lidí sedělo kolem. A ne bomba jako taková, ale tlaková vlna jim roztrhla plíce. A my jsme tam zůstali naživu. Z těch 60 lidí z celého baráku. Postupně se probourávali sklepy z domu do domu. Dostali se až na nábřeží Klaby a tam je našli němečtí vojáci. A řekli jim, ať se schovají pod kraj mostu a tam si s maminkou sedli. Vedle ní seděl nějaký chlap a tam vybuchla mina nebo co a ono mu to uřízlo hlavu. Ne? A ona seděla vedle toho. A tam byl lazaret vojenské nemocnice a tu trefil ten nálet, ta bomba, no a ty chudáci, že no co, se snažili zachránit, tak se snažili přejít ten most, ta nemocnice byla tam u mostu. A američtí letci, oni nalítávali na ten most a co ty lidi takhle šli, tak to tam kosili úplně všechno. A navíc ještě tam hlásil drážďanský rozhlas, že kdo se chce zachránit, ať si veme deku, namočí do vany, aby byla úplně mokrá, přehodil si ji přes sebe a snažil, až tam bylo hic v tom těžnále, a snažil se zachránit. Jenže tam byly fosforové bomby, které měly teplotu, já teď nevím, to budu hádat, ale nejméně 40 a víc stupňů a ty schořeli všichni. Co se takhle vydali do ulice a podobně, že jo. Matce rok po náletech úplně zbělaly vlasy. Po válce se Češi museli vrátit do své vlasti. Matka jako Němka nechtěla, ale otec řekl, že on jde a Jaroslav půjde s ním. Pokud chce matka zůstat, tak může. Šla s nimi, nejprve do Langburgersdorfu, poté do Dolní Poustevny, kde zůstali. První třídu musel opakovat, protože neuměl česky. Ve třetí třídě už uměl tak dobře česky, že dětem předčítal. A my jsme se jako kluci tady hráli a najednou přišlo německý dítě a žebralo o kousek chleba. A naši kluci ho ještě zmlátili. A já jsem se nemohl do toho plést, já bych ještě se ho zastal, jenže ty by zmlátili i mě, že jo. No tak jsem to prostě nechal. No to jsou důsledky války. V roce 1947 umírá jeho otec na rakovinu. Zůstává s matkou sám. V Dolní Poustevně začal poslední odjíždějící vlak odsunutých Němců. Skoro všechny je znal. Děle se domácí práce, lidé se navštěvovali, zdělo zde 70% Němců. Pamatuje i následné osidlování pohraničí. Na vojně sloužil v rozvadově. Nabídli mu tam stále místo, protože uměl jediný německy. On to ale nevzal kvůli matce. Nechtěl ji nechat samotnou. V Poustevně žije celý život a cítí se více jako Čech než Němec.